dobrý večer, vítejte u zpráv Praha 24. Jmenuji se Zuzana Tichá a budu vás provázet večerním blokem. Opět se vracíme ke včerejší tragédii v obchodním centru Nové Dejvice. Další podrobnosti má Lucie Topalová, která je na místě. Hasiči a záchranné jednotky vyprošťují těla obětí ze včerejšího bombového atentátu v obchodním centru. Zatím se podařilo vyprostit 12 obětí tohoto otřesného činu. Zuzano? K odpovědnosti za tento atentát se zatím nepřihlásila žádná teroristická skupina. Sledují mě. Všichni. Živil jsem se tehdy jako messenger, obyčejný poslíček, kterýho si lidé najmou, aby jim doručil nějakou věc, povětšinou za účelem překvapení druhých. Synáčkovi novou káru k narozeninám, nebo taky novou boudu s přecíní a obejvákem pro domácího psího miláčka. Prostě hromady kravin, který si mohou dovolit lidi, co jsou ve vatě. Zkrátka takový menší kšefty, na kterých se moc nenapakujete a jste rádi, že vám zbyde na nájem oprejskanýho bytu v ještě víc oprejskaným baráku. 2 kořalky a 1 levnou holku týdně. Jednu výhodu to má. Žijete si po svým, za svý, mimo program státem vyžadovaných a řízených prací. Takhle přišel můj milionový kšeft. Donald Ostram chtěl zabezpečit transport malýho kufříku. Věděl jsem, že to smrdí, ale peníze, který mi nabít, mi zacpaly nos. Vzal jsem to. S tebou je to sledování úplně na hovno. Umíš říct aspoň jednu souvislou větu? Tak si mlč, ty oranžádo. Nakoupil jsem identifikační software a 2 kamery, které 5 dnů nepřetržitě snímaly ulici z bývalé Ostramovy kanceláře. Kancelář opravdu někdo sledoval. Bylo jich 8. Střídali se ve dvojicích po 6 hodinách. No tak jsem ho sundal, ale hodil jsem jí to do ksichtu a řekl, když neumíš hacknout. Ty vole, už mě sereš. Už tady s tebou hniju několik dnů a ty furt držíš hubu. Ten tam snad zhebnul. Po několika dnech jsem se odhodlal a řekl si, že zkusím brzo ráno proklouznout zadním východem. Byl jsem hrozně nervózní. A jak chápete, vyžadovalo to určité povinnosti.
Dane, vám se něco přihodilo? Mluvíte stejně jako před 3 lety. Tehdy jste mi řekl, všichni mě sledují. Doufal jsem, že jsme za tu dobu udělali větší pokrok. Nechcete mi říct, co vás tak vyvedlo z rovnováhy? Už jsem vám několikrát vysvětloval, čím se živím. Jsem v tom zatraceně dobrý. Skoro bych řekl nejlepší. Teď ale začíná mít obavu, že jsem se nějak vydělil z davu. Někdo se o mě neustále zajímá. A to i když nemám právě žádnou zakázku. Sledují mě, doktore. Nevím kdo, ale děsí mě to. Ale to už jsme tu také měli, Dane. Co jste dělal po vaší první velké zakázce? Po zakázce pro pana Osrama. Nechal jsem si implementovat systém pro identifikaci osob. Nejlepší, co byl na trhu. A po další zakázce? Nepřetržitou monitorovací smyčku zrakového vstupu. A potom? Potom přišel na řadu modul pro hlasovou analýzu. A pak? Pak jsem přišel na návštěvu k vám. Proč? Protože jsem získal dojem, že jsem v centru monstrózního spiknutí. Že mě všichni sledují. A co si myslíte dnes? Byl to dojem? Nebo to byla skutečnost? Začínal jsem trpět paranoiou z přemíry informací. Můj mozek nebyl připravený na to, že většina z nich je náhodný šum a přisuzoval jim nadměrnou důležitost. Vaše kůra mi pomohla. Jsem překvapen, Dane, že se na to dokážete dívat stále tak realisticky. Neměl jste i později nějaké další problémy? Měl, doktore. Ale neřekl jsem vám to. Všechno se mi vrátilo, když jsem si nechal implantovat ultrazvukový tenzometr. A to je k čemu? Slouží k měření tonusu obličejových svalů a elektrického odporu pokožky. Zjišťují se s ním emocionální reakce lidí a poměrně spolehlivě se dají vysledovat.